Čau, Mara z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Značku Panasonic známe jako výrobce spotřební elektroniky. Do jejich portfolia ale patří i pohony pro elektrokola a dnes se podíváme na pohon Panasonic GX Ultimate. Pojďme na to. Když si prostudujete nabídku Panasonicu, zjistíte, že si pro své elektrokolo můžete zvolit ze tří typů pohonů. Je to GX Ultimate, GX Power Plus a GX Power. Tyhle ty motory se liší svým maximálním krouťákem. Dneska tady mám Cruzis E-Largo, a kde je právě motor GX Ultimate. Tenhle ten motor nabízí maximální krouťák 95 Nm, GX Power Plus pak 75 Nm a GX Power 60 Nm. Dnes tu mám pro demonstraci kolo Cruzis E-Largo, který je vybavený právě motorem GX Ultimate. Tenhle ten nejsilnější pohon je právě určený pro horská elektrokola a těžší turistiku. Takže je to vrcholná nabídka Panasonicu, co se týče síly elektrické pohonu pro elektrokola. Svojí konstrukcí jde o klasický koncept, to znamená v těle motoru najdeme jak převodovku, tak tu elektronickou část. Celý motor se pak fixuje do rámu třemi šrouby na každé straně. Jde o podobný koncept, jako najdeme například u Shimano motoru. Ten motor je konstruovaný tak, že se na něj montují ISIS kliky a je konstruovaný s Q-faktorem 165,8 mm. To znamená, že se na něm cítíte jako na klasickém jízdním kole. Panasonic nabízí i vlastní řešení z pohledu ovládání toho pohonu. V našem případě jde o takový velký gripový ovladač, spřažený s displejem. Jde o barevný displej, hezky čitelný. Jediný jeho problém je, že když na něj zasvítí prudký slunce, tak opravdu není tady nějaký antireflexní sklíčko na tom displeji, takže je celkem špatně čitelný při přímém slunci. Tenhle ten displej nabízí všechny možné data, které potřebujete k tomu, abyste věděli, kam jedete, jak daleko jedete. Navíc nabízí možnost právě spárování telefonu přes Bluetooth a v rámci aplikace Komoot, kterou si můžete stáhnout do svého mobilu, můžete jednak sledovat ty své jízdy, ale můžete používat zároveň i navigaci. A při spárování toho displeje s tou aplikací Komoot v mobilním telefonu, pak vám ten displej vlastně ukazuje jako zobrazovač při nějaké navigaci, to znamená při nastavení navigace v aplikaci vám zobrazuje cestu. Já jsem si to vyzkoušel, nebylo to špatný, má to svý mouchy samozřejmě, ale musím říct, že ten systém vypadá uživatelsky velmi jednoduše. Jednoduše se ovládá a za mě plní funkce na 100%. Tak já si tam dám tady druhý režim a zkusíme tenhle ten můj testovací kopec vyjet. Musím říct, že jako ten motor jak je silný, tak když tam dáte opravdu tu nejsilnější dopomoc, tu nejvyšší, to high, tak je za mě až možná moc silný v tom ohledu, že při takovýhle technickém povrchu nejste schopný to tak jako volně plynule dávkovat. Ale musím říct, že jako na ten druhý režim, kdy je to takový jako klidnější, tak naopak mně to přijde vhodnější právě na tady ty mokrý kořeny, protože tady je po dešti a musím říct, že to fakt louže. A jak vidíte, tak to celkem jako schopně ten motor se s tím pere a opravdu mně přijde, že to je jako zajímavý, i když takhle do zastavení v podstatě ztratíte rychlost, tak jste schopný na ten druhý režim se takhle hezky plynule rozjet a ustát to. Jako ta dávkovatelnost je opravdu na ty nižší režimy hodně přívětivá. Takže tady dávám za mě palec nahoru. Systém nabízí 4 stupně do pomoci. Eco, standard, auto a high. Já jsem nejčastěji jezdil na ten režim standard, což znamená ta dvojka. Díky tomu, že ten pohon je opravdu velmi silný, tak když jsem jezdil na ty nižší stupně do pomoci, tak byl hezky čitelný, hezky dobře dávkovatelný. Naopak si myslím, že v režimu high je ten režim, nebo spíš ten motor, až celkem jako moc silný a dost špatně se dávkuje. Nicméně je to o těch jízdních vlastnostech, co od toho potřebujete. Samozřejmě nějaký těžší jezdci třeba využijou ten režim high. Já jsem osobně jezdil nejvíc standard. Systém nabízí i režim auto, což je automatický režim, kde vlastně ten systém vyhodnocuje podle stylu šlapání a podle tlačení do pedálu, jakým stylem jedete a podle toho vám tu přípomoc dávkuje ten motor sám. Vyzkoušíme
co Panasonic GX Ultimate s baterií 720 Wh zvládne. Když se podíváme na nějaký stavy tady, tak vidíte baterie 100%. Když dáme eco, tak mi to ukazuje na plnou nabití 166 km dojezd, 121 na standard. Já pojedu asi převážně tenhle režim, že ten se mi líbí. Ta dvojka je taková přívětivá, opravdu to stačí, co se týče výkonu. Tady, když dáte auto, tak to kalkuluje teďka v tu chvíli nějakých 97 a když dám high, tak 78 km. Mám nějakých 23,9 km. Hodinka jízdy. Ukazuje mi to dojezd 94, 79% stav nabití. Takže moc to nekecá ty dojezdy. Ale já mám teda málo nastoupáno, jo? Nějakých 317 metrů jenom teďka zatím, ale teďka se to bude pomalu zvedat a uvidíme, jestli nějakým způsobem si trošku rozhodí ta kalkulace toho dojezdu, ale zatím se na to dá celkem spolehnout. Tyhle testovací výšky mě bavěj. Tak jsem právě dorazil na takovej styčný bod, který jsem si dal. A tím je tady Pastrýnská přehrada. V tuhle chvíli mám ujetých nějakých 28,7 km. Ukazuje mi to dojezd 85. Takže to celkem sedí. Mám aktuálně 72% baterky. Jedu na dvojku na standard a musím říct, že jsem docela milé překvapený. Ten motor krásně táhne. Je to dost v pohodě. Říkal jsem si, že vám taky ještě natočím, že nejedu furt jenom po asfaltu. Takže v tuhle chvíli jsem se na přehradě rozhodl, že dám ještě Český Petrovice nahoru. A uvidím, teďka tam mám 64% baterky. Přepnul jsem, svědomí mi přepnulo na eko a dal jsem tuhle tu polní cestu, nebo spíš lesní, je to furt do kopce, pozelenej. Je to ale značená cyklostezka, takže by to mělo být v pohodě, ale je to nějaký vejškový nahoru, takže jsem zvědavej, jak to dopadne. V tuhle chvíli mám nějakých 35,6 km a ještě furt jedu směrem dál od domova, tak uvidíme. Tak menší zastávka, musel jsem si, říkal jsem si, že vám to tady musím ukázat. Tady PSD a pivko. Ale bohužel tu je trošku mrtvo. Takže pivko nebude. Tak Český Petrovice. Tamhle krásně vidíte. Tam bude směr Polsko. Aktuálně jsem na tom, takže mám přesně 50% baterky a mám ujet to nějakých 41,6 km, takže domů to snad trošku bude z kopce, ale větší problém vidím v tom, že je právě 19:41 a no, mám vybitý přední světlo, tak uvidíme, no. Tak aktualizace, tam nějakých 57,2 km. 2¾ hodiny, 1000 nastoupáno a na baterce nějakých 38%, dojezd na druhý režim 42, už je 8:45, takže to mám akorát tak domů. Nevím, právě jsem zjistil, že ta baterka, co mám vepředu, to světlo asi moc blikat nebude, každopádně nepřipraven jsem, no. Když pak jedete takhle po rovině, po stezce třeba, tak jste schopný je prostě na té hranici těch 27 km hodině a tady opravdu je znát, že Panasonic GX Ultimate v podstatě nežere vůbec nic, nemá žádnou spotřebu a musím znát, že tady to je hodně zajímavý, protože je ten motor naladěný, takže nevím teda, jak to proměřuje, chtěl by to skooperovat s GPS-kou, ale vidíte, že jedu furt jako celkem volně, šlapu nohama na nějakých 27 km hodině a ten motor se tak jako pozvolna připojuje, odpojuje a musím říct, že z tohohle pohledu je opravdu Panasonic hodně dobře naladěný, protože vůbec vás jako neotravuje to vypínání a na zapínání toho motoru. Dávám aktualizaci, už je teda tady tma, doufám, že to bude vidět.
Mám aktuálně 20% baterky, jedu na underlock, ale už jsem si dal high, protože už jsem fakt celkem prošitej, protože koukejte, jo, mám tam nějakých 78 km, 1250 nastoupáno skoro, jo, takže těžký náročný test a musím říct, že Panasonic GX Ultimate celkem k neutahání. Tyhle ty vyndávačky, můžu vám říct, že ty dojezdy takhle za tmy jsou nádherný a občas to i bolí, i na tom elektrokole. Je to zvláštní, ale je to tak. Pojďme si to shrnout. Panasonic GX Ultimate určitě by měl být ve vaší pozornosti v případě, že vybíráte elektrokolo někde střední cenové třídy. Musím uznat, že tady Panasonic udělal velmi dobrou práci v ohledu dávkování pohonu, projevu pohonu a samozřejmě i síly. Asi jedinou jeho slabinou je použitá volnoběžka na převodníku při záběru. Díky tomu, že ten systém má celkem málo západek na to otočení, tak opravdu tam probíhá nějaká lehká prodleva před tím, když zastavíte, přestanete šlapat a zase začnete šlapat. Tak tam cítíte takovou lehkou prodlevu toho záběru. Nicméně, kdyby tady výrobce použil určitě tu volnoběžku s více západkama, tak by se ten motor směle mohl postavit do řady vedle Bosch Performance Line CX. Za to dám ruku do ohně. Navíc, co se týče projevu toho pohonu, tak se mi asi nejvíc líbilo to, jakým způsobem ten systém vypíná na hranici někde kolem 27 km hodině, kdy se ten motor odpojuje. Opravdu je to velmi plynulý, žádný cukání tady neprobíhá a musím říct, že tady to Panasonic zpracoval velmi dobře. Panasonic v případě GX Ultimate dokázal velmi dobře zkombinovat sílu pohonu zároveň s jeho spotřebou. Musím říct, že ten motor je na to, jak je silnej, tak je velmi úsporný. Pokud vybíráte elektrokolo do složitějšího terénu, když občas pojedete do nějakých větších kopců, tak určitě GX Ultimate je velmi dobrou volbou. V kombinaci s baterií 722 hodin má i velmi dobrou dojezdnost ten motor. A z pohledu síly je určitě velmi dostačující a nebude vás nějakým způsobem limitovat. Při výběru kola s Panasonicem bych určitě se zaměřil na jeho komponentovou výbavu. V případě, že opravdu od toho kola budete chtít víc terénu, víc složitějšího terénu, tak nezapomeňte, aby kolo bylo adekvátně vybavené k tomuhle použití. To znamená, určitě použijte vzduchovou vidlici, velmi kvalitní brzdy. Z pohledu nějakého užitku a zábavy v terénu bych určitě potom volil i třeba celoodpružený model. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.